Jestli ne, tak doplním. Co si myslíte, že je důležité z hlediska pozitiv, které je Jižní město má, s kterým by se mělo do budoucna počítat a nepadly? Jsem rád, že je to slyšet, to doufám, že mě všichni slyšíte. Jmenuji se Čoupalík, jsem první starosta Jižního města, který dával dohromady tady tu radnici a který to tady vedl. Slyšíte mě? Ano. Děkuji. Já bych prosím vás jak tomu říct, právě ty slova tady, ten architekt, je velmi důrazné, která velmi zajímavé a to znamená využitelnost. Dobře nebo špatně a možnosti realizace a financování. Jo? Já bych za prvé řekl, že já už nemám vůbec zájem na ty funkce, nebo někde se angažovat, když jsem v klidu a... Můžu poprosit k věci, jestli byste se pustil do toho? Já bych se pustil přímo do toho, prosím vás, no, ale bylo by dobré to vědět, jak to tady běželo. Jo? Za prvé bych upozornil na to, že nejen, že jsem teda byl mě starostou a jsem tady zakládal to občanský forum, co to dělalo změnu a co to tady vlastně dávalo dohromady. Co se týká toho, tak pak přišli divoši, kteří chtěli všechno privatizovat, likvidovali školky, jesle a tak dále. A potom prosím vás, v dnešní době, a to je právě ta otázka, v dnešní době je zajímavá ekonomická výstavba. A co je ekonomické? Stavět byty, na to se dá vždycky vydělat. To jsou dneska peníze a stavět garáže. To je hodně aut, na to se dá zase vydělat. A to je problém právě využití toho území, který tady je. A je ještě otázka. Praha dosud nestanovila území, kde by se dalo zainvestovat a připravit výstavbu nového sídliště. Proto veškeré stavební firmy a investoři, který chtějí financovat, se cpou právě do Jižního města, do Petrovic a do stávajících sídelních útvarů. Když se pozajete podívat do Petrovic, tak já se omlouvám, to skutečně, já skutečně nebudu dlouho hovořit, protože já potřebuju odejít. Jo, hlejte, takže co se týká investic, jo, tak chtějí a jděte se podívat do Petrovic, přibývají tam betony, přibývá tam všechno a to je všechno na úkor úrovně vašeho bydlení a vaše hodnoty vašeho bydlení a životního prostředí. Já jsem jenom chtěl říct pro to, abyste byli rozumní, zamezili další nevhodné zástavě betonem, mnohem náročnější a ne tak populární je rozšiřování míst, kde by pro parkování zazeleněných parkovišť a podobně. Je to ale daleko příjemnější pro vaše budoucí bydlení. Tomu bych vám ještě chtěl závěr říci to, abyste, že jsem ochoten podpořit veškeré aktivity, které přijdou a mají snahu zamezit tomu nevhodnému využití území, zbytečné zástavbě, protože toho betonu tady na Jižním městě, na celu, chce podívat, je tady dost a není potřeba tady silou další a pokud chceme něco stavět, tak jsou to pro služby, je to pro drobnou výrobu, ateliéry a podobně. Já vám přeju a budu podporovat aktivity a vidím, že to všechno ovládlo tady a jsem rád, že to ovládlo a přeju vám hodně úspěchu a omlouvám se, protože jsem se vzdále. Děkuju. A omlouvám se, že by to tak dlouho trvalo. Pane, máte slovo. Děkuji, já bych poprosil, dneska to bude rozdělení, takže nyní se budeme zabývat současným stavem, co je dobře, co je špatně, potom se budeme zabývat tou budoucností, takže poprosil bych ostatní, jestli byste mohli držet tohle z toho pořadí, abychom vždycky mluvili všichni k jedné věci. Tak chcete někdo doplnit nějaká pozitiva, co nepadly? Já ještě jsem tady si našel statistiku ze sčítání, jestli můžu. Víte, kolik je na Jižním městě obyvatel, kteří tady mají trvalé bydliště 71 tisíc, celkem asi 79 tisíc. Kolik z toho je lidí, kteří se tady narodili na Jižním městě? Nějaký typ? Musíte to odhadnout. Narodili se v místě... Narodili se, všichni se narodili. Tam 30%, 15%, nějaký jiný typ? Ze 71 tisíc je to 41 tisíc obyvatel.
tady je víc než 50% lidí, kteří se už nyní narodili na jižním městě. Od dětí, kteří se narodili den před sčítáním, až po ty, kteří tady žijí možná 40 let. To jsou všichni byli. To znamená, to jsou lidé, kteří tady mají už nějaké zcela konkrétní vazby. To není žádná náplava. To jsou lidé, kteří tady mají svoje spolužáky ze základní školy, spolužáky parku z ulice, sousedy, kterými se znají od dětských let. A to už je velmi silná hodnota, na který se dá budovat nějaká lokální pospolitost. Díky. Ještě nějaké doplnění dalšího pozadělací nepadlo? Je dobře, že tady padly lidé, protože přece jenom vždycky je město hlavně pro lidi. Pojďme se podívat na tu druhou stránku. Co je dneska problém? Co vnímáte jako to, co je zde dneska špatně? Tak mluvil tady jeden bývalý starosta, tak jestli můžeme poprosit, ať to máme pěkně po pořadě, paní Šorfovou. Tak Šorfová, já vám taky přeju krásný večer. A na mě teda padlo spíš to negativum, dobře, není to tak výhodná parketa, ale je pravda, že 4 roky jsem ta negativa poslouchala vlastně z těch úst lidí, kterým nejvíc radí, a to jste vy vlastně, že? Protože vy tady žijete a vy ty negativa víte stejně tak dobře, jako my. Já teda osobně tady žiju 35 let, jsem teda jakoby náplava, ale moje děti se tady narodily a moje vnoučata se tady taky narodila. Takže já si myslím, že přes ty negativa pořád žijem, jako máme v sobě jakou tu naději, že to bude stále a stále k lepšímu. Já bych ta negativa rozdělila asi do takových dvou rovin, a sice negativum takové jakési hmotné a potom negativum takové trošku duševní. Mezi ta hmotná negativa, to jsou věci, které trápí nás všechny, a to už tady taky trochu padlo, a to je nedostatek parkovacích míst, problémy s dopravou v klidu, problémy s bezpečností, jsou to nedostatky v mateřských školkách, které se objevují, tak bych řekla, jakoby sinusoidě, to znamená, že jsou to věci, které se nepodařilo doteď nějakým způsobem vyřešit. Veliký negativum bych řekla, a dalo by se asi shrnout do jedné věty, že pořád, a několikrát to tady zaznívalo, že všichni jsme zvykli říkat sídliště. A to asi v sobě obsahuje právě to, že nejsme ještě tím řádným městem se vším všudy, s tou vybaveností, kterou třeba města, které mají méně obyvatel, mají automaticky, a bere se to jako samozřejmost. Takže tady některé tyto věci chybí. A je to třeba divadlo, jsou to ještě třeba různá sportoviště, jsou to různé možnosti pro setkávání různých věkových a sociálních skupin. Jsou to věci, které třeba vyplývají z toho, že nemáme jižní město, že nemá svůj jakýsi jednotný střed, to znamená, že to není něco, kolem čeho by se pak všechno ostatní jak si doplňovalo, otáčelo a nějakým způsobem tvořilo. Takže to jsou asi ty hmotné věci, které trápí některé více, některé méně, protože pochopitelně ty, kteří bydlí u centra Chodov, jak už tady zaznělo, tak ty tam mají víc těch pozitiv nyní, co se týká služeb, týká se to třeba těch možností si někde posedět a dát si tam nějaké rande nebo nějakou zkusku s přáteli a s lidmi, s kterými člověk chce pobít. A to jsou věci, které tady vlastně zavádějí to, že tady všech jenom nebydlí, jenom nepřespává, co se na začátku hodně říkalo, ale že tady vlastně může trávit čas od rána do večera podle toho, jakým způsobem je jeho život nastartován, jakým způsobem ten jeho život aktivní nebo už někdy méně aktivní celý den probíhá. A potom jakoby velké negativum vidím v té sféře trochu jakoby duševní, a to bych hlavně řekla, že teď je vidět v té poslední době, protože já přesto, že teď už nejsem jakoby aktivním zastupitelkou nebo nějakým způsobem v nějaké takovéto funkci, tak na zastupitelstva chodím a vím, že lidi trápí jako nedostatečná komunikace právě o těch problémech a nedostatečné
jaksi v předstihu vzájemné informování se s těmi, kteří vlastně mají kompetence a měli by tyto problémy řešit. A tam si myslím, že je veliké negativum, že tato komunikace není správně nastartovaná a že vlastně neprobíhá. Z toho vyplývá také to, že vlastně se z posledních několik let nediskutuje ten rozvoj Jižního města a budoucnost Jižního města spolu s občany a spolu prostě s těmi, kteří by měli o tom rozhodovat, o té budoucnosti, jak ji vidí a jak by ji chtěli tady na Jižním městě spolu vytvářet tak, aby opravdu nemuseli odcházet a nemuseli stěhovat někam jinam. Aby i ti mladí, já to vím podle svých synů, podle jejich rodin, že pořád jako říkám, že to Jižní město má víc těch pozitiv než těch negativ a zatím mám radost, že prostě tady synové chtějí bydlet a že v tom Jižním městu získávají právě ten vztah. A už jsem dlouhá, takže já končím. No, slyšeli jsme tady hodně negativ, je to typické, že vždycky vidíme hodně negativ a s těmi pozitivy to bylo velmi skučné. Já bych ještě řekl jedno negativum, které pokládám za úplně zásadní a možná pro Jižní město úplně nejdůležitější a to je špatný image. Protože moje děti jako mají občas problém s tím říct, že bydlí na Jižním městě. Spousta lidí, kteří na Jižní město přichází, nikdy nepřišli a znali ho jenom z dálnice, tak mají pocit, že tady je prostě, že tady se po ulicích použijí nějaké příšery. A je to prostě, bohužel z Jižní města se v jaksi v mozcích mnoha lidí stala špatná adresa. Myslím si, že to neodpovídá skutečnosti, ale je to špatná adresa. Tak, doplnění. Já možná jenom doplním zároveň, jak tady už asi 4 roky se věnuju tomu Jižnímu městu i výzkumně. Mluvil jsem s řadou lidí, mladých lidí, to jsou vlastně už ti rodáci tady, ale samozřejmě uvědomuji si, že třeba pro někoho, když se řekne Jižní město, je to adresa s nepříliš dobrým image, ale zároveň ty lidé tady prožili hezké dětství, výhodám, o kterých jsme tady mluvili, konec konců slyšíme, že většina těch obyvatel tady jsou lidé, kteří se tu narodili, stále tu žijí a dokonce jsem se setkal vlastně s názory, které v podstatě říkají, že právě proto, že oni tam říkají, jak je to tady blbé, ošklivé, ale my jsme tady prožili hezké dětství, jsme tu spokojení, tak jsme na to jakoby na truc hrdí, čili ten problém asi nebude v tom vlastním Jižním městě, ale spíš v tom, jak je vnímáno, přestože tedy samozřejmě některé problémy má. Z nich jeden bych ještě na závěr zmínil, který tu nezazněl, a to je vlastně jeho urbanistická koncepce, nebo spíš nekoncepce, která jednak ani nedodržuje vlastně nějakou určitou strukturu toho sídliště, ani není městem a hlavně zvlášť tady na tom Jižním městě jedna je natolik rozvolněná, že vlastně udržovat ty volné plochy, což jsou většinou veřejné prostory, je v podstatě nemožné a tudíž pak třeba působí ty prostory opuštěně a z toho třeba vzniká ten image takové té vyprázdněnosti a anonymity, která ve skutečnosti nemusí být až tak intenzivní. Tak, ještě doplnění nějakého problému? Já bych se na závěr ráda podal, že není problém, ale skoro nějaké pozitivum. Já žiju v Prahe docela krátko, ale za poslední rok jsem se stretla s 3 projektami, které se zaoberaly verejným priestorom právě Jižního města. To si myslím, že je strašně zaujímavé, že nás se architektuje veľa a té projekty činnosti v současné době právě celkom menej. A já sama jsem zpracovala 3 projekty, takže já si myslím, že Jižní město se snaží tuto situaci a tento zlý image změnit. On třeba ustrážit to, aby forma neprošila funkci a zbojovně Tak, nějaké
Ještě další úplně jestli mohla udělat dotaz tady na paní kolegyně, který ty tři projekty to byly? Byl to verejný priestor okolo nové administrativní budovy na Litochlebskom náměstí. Potom to bylo, no, teraz jsem asi povedla zlý príklad. Potom to bylo nové sportoviště modré školy a nové dětské hřiště okolo objektu Stará pošta. Jsou v stavebním řízení. Ještě se nerealizovaly, ale budou se realizovat. Ale to, budou se všechny realizovat, ale to chlapské už vím, že se začíná. Tak, to byl myslím docela dobrý moment. A nahrálo to na další zajímavé úvahy. Paní starostka chtěla něco dopovědět. Vlastně věřte to, abyste se zeptala. Tak, můžeme plynule přejít na otázky z pléna.